Cześć, jestem Weronika Mazur z czasopisma Wolność Prawdy. Krzysztof Krawczyk, legenda polské hudby, ikona, jejíž písně zůstávají nesmrtelné. Jeho odchod 5. dubna 2021 zasáhl nejen rodinu a přátele, ale i miliony fanoušků po celém Polsku. Za jeho charizmatem a hity, které si zpívala celá země, však stála jedna žena, jeho manželka Eva Krawczyková. A právě ona se po 3 letech od tragické ztráty rozhodla prolomit mlčení a odhalit, jak se vyrovnává s bolestí, která ji stále sužuje. Jak vypadá po letech truchlení? Proč se tak změnila? A co všechno musela obětovat? Připravte se na příběh plný emocí, bolesti, ale i naděje. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy. Eva Krawczyková. Od hluboké žalu k neuvěřitelné proměně. Jak dnes vypadá a jak změnila svůj život. 3 roky po tragické smrti legendárního zpěváka Krzysztofa Krawczyka se jeho manželka Eva Krawczyková proměnila k nepoznání. Po dlouhém období hlubokého smutku a izolace dokázala najít sílu začít znovu žít. Její proměna je důkazem toho, že i po největší ztrátě lze najít nový smysl života. Ale cesta k uzdravení nebyla vůbec jednoduchá. Po smrti Krzysztofa se Eva stáhla do ústraní a dlouhé měsíce se nedokázala vyrovnat s prázdnotou, kterou po sobě zanechal. Každý den byl pro ní boj, každý večer připomínkou toho, že už vedle ní není její milovaný manžel. Přiznala, že neměla sílu ani vyjít z domu a často propadala depresím. Každý večer byl pro mě utrpením. Hledala pomoc u psychologů, duchovních i přátel, ale stále se nemohla z tohoto temného období vymanit. Přesto se jednoho dne rozhodla, že už takhle dál žít nemůže. Prvním krokem bylo zbavit se závislosti na lécích, které jí pomáhaly zvládat úzkost, ale zároveň jí způsobovaly nekontrolovatelný hlad a únavu. Řekla jsem si stop, nemůžu se dál ničit. S pomocí odborníků jsem se zbavila léků, které mě ničily a přestala jsem jíst v noci. A výsledek? Cítím se lépe než kdy dřív, přiznala. Začala dodržovat pravidelný režim, změnila stravu a přestala konzumovat nezdravé potraviny ve večerních hodinách. Její nový jídelníček zahrnuje 3 jídla denně, snídani v 10 hodin, oběd v 15:30 a večeři nejpozději v 18:30. Sama přiznává, že se nevzdala žádného jídla, ale naučila se poslouchat své tělo a sledovat, jak reaguje na různé potraviny. Nehladovím, neodříkám si, jen si dávám pozor na to, co jím. A hlavně, konečně se cítím dobře ve svém těle, dodává. Šokující proměna. Jak dnes vypadá Eva Krawczyková? Výsledky na sebe nenechaly dlouho čekat. Zhubla několik kilogramů, její pleť získala zpět zdravý vzhled a celkově působí mladším dojmem. Z ženy zlomené žalem se stala sebevědomá dáma, která znovu našla radost ze života. Její nová podoba šokovala veřejnost. Lidé, kteří ji znali jako oddanou manželku, stojící vždy po boku Krzysztofa, teď vidí úplně jinou osobu. Silnou, nezávislou ženu, která si uvědomila, že i po obrovské ztrátě může žít naplněný život. Přestože se rozhodla jít dál, Krzysztof Krawczyk jí stále chybí. Těch 3,5 roku uběhlo jako voda, ale ta bolest nikdy úplně nezmizí. Stále mám dny, kdy je pro mě těžké pokračovat, ale vím, že by si přál, abych byla šťastná, svěřila se. Každý rok na dušičky navštěvuje jeho hrob spolu s rodinou a nejbližšími přáteli, aby si společně připomněli jeho odkaz. Těším se na ten moment, kdy si zase pustíme jeho písně a zavzpomínáme na všechno krásné, co jsme spolu prožili, dodává s dojetím. Je příběh Evy Krawczykové důkazem toho, že i po největší ztrátě se dá najít nový smysl života? Nebo podle vás nikdy nedokáže skutečně zapomenout na bolest, kterou prožila? Podělte se o svůj názor v komentářích a pokud vás její příběh inspiroval, dejte like a sdílejte tento příběh dál. Nezapomeňte se přihlásit k odběru, aby vám neunikly další inspirativní příběhy. Nie zapomnij zasubskrybować.